Zdar všichni a vítejte zpátky u další epizody Wolfensteina New Order. Tak se pojďme podívat, kde se nachází ta pokladnice. Jakže se tohle jmenuje? Povodní kluzák? No dobře, jak je to s dýcháním? Jak dlouho vydržím pod vodou a takhle? No, to asi nebude nějak omezený, co? Tak počkat. Teď se s tím ale musím naučit ovládat právě. Tam bylo jakože jenom Včko a Sko, ale když já couvám, tak mi to přijde, jako kdybych se ještě víc potápěl. Můžu z toho vystoupit kdykoliv, to už je mi teďka jasný podle té ikonky Ečko tam. Dobře. Wow, wow. Ježiš, to asi bude chvilku trvat, než si na tohle to úplně zvyknu, protože já jsem chtěl třeba plavat doprava a místo toho se to začalo otáčet. Ale já si zvyknu co nejdřív. Doufám. Tak, jinak si to trošku zrekapitulujeme, co se vlastně stalo a co vlastně tady hledáme. No, hledáme pokladnici. Ale jakou a proč? Aha, takže to dýchání tady bude nějak omezený. No dobře. Takže můžu z toho takhle, jej, můžu z toho takhle kdykoliv vystoupit. Jo takhle, já myslel, že se dá střílet rovnou z toho. Tak, počkej, já to hnedka dopovím, já jenom tohle si to vyříznu. Tak, jasně, a ta brána už je otevřená. No dobře. Právě. Jde o to, že Němci vyhráli válku, což už je jasný přece, to už dávno víme, to víme už od té druhé epizody. Vyhráli to právě díky tomu, že měli nějakou atomovku, kterou svrhli na Spojené státy americký a proto se Amici vzdali právě kvůli tomuhle tomu. No a v té předešlé epizodě ten Seth tam o té pokladnici mluvil, a vyhráli to právě díky tomu, že měli přístup k té pokladnici. Že v té pokladnici se nacházelo nějaký to tajemství, který oni rozluštili a pomocí toho docílili právě tohohle z toho. Právě to použili proto, aby tu válku vyhráli. No a teďka, když jsme se od Seta dozvěděli, že těch pokladnic je víc a to tajemství je tam taky ukrytý, tak bychom to možná mohli použít taky a možná by jsme to mohli celý nějak urovnat. To myslím. No já právě nevím, jak to přesně je, ale taková moje teorie je to, že to tajemství je ukrytý přímo v té pokladnici. Já jenom doufám, že tam to tajemství bude a že tam nebude nějaký poklad nebo něco. Fakt? No, to je jenom taková moje teorie. 13 years old, from the pond by the stables, came out covered in leeches. Ramonin deník teda, jo? No dobře, to jsem to jenom takhle chtěl shrnout. A nemusí to teda být pravda, no. To co mě napadá, že to tajemství bylo původně naše, ale prostě se k tomu dostali Němci a dopadlo to hold takhle, no. Použij povodní kluzák, no to jo, ale tady už ten kluzák ani nepotřebuju. Tam se to ani nevešlo, tak jsem ho musel opustit. Čkej, trošku se pohybovat podle mapy, jo? My se potřebujeme dostat sem, nevím, jestli ten vykřičník ukazuje na nějakou cestu, která mě zavede dál,
nebo jestli to už teďka ukazuje přímo na tu pokladnici, těžko říct, ono to nikdy nebylo úplně přesný. Ale podle té mapy bych se mohl trošku orientovat, no, vím, že tady ten tunel mě zavede ke kluzáku, ale k čemu mi je to dobrý, když já potřebuju jít dál? No, nebo počkej, Áňa tam vlastně říkala to, že cesta je blokovaná a když já jsem tady vyplaval, tak z druhé strany to budu muset nějak odblokovat, abych mohl plout dál, že je to tak. No, tam byla brána, ale žádný řetěz na tom nebyl, tak mi teďka napadlo, že ten řetěz je z druhé strany. A celý jsem to obešel jenom díky tomu, abych se toho řetězu zbavil a abych tím kluzákem plul dál. No jo, teďka mi to docvaklo, no. Takže, je to tohle? Jo, už vidím ten řetěz, jak tam svítí, jak tam bliká. Ten řetěz, jak úplně čeká na to, až k tomu doplavu a rozříznu to. Já to můžu i na dálku? Ne, ono mě nenechá, abych to přepnul na střílení. Tak, jasně, tak bylo to ono, no. Já jsem... Crazy. Je. Yeah. OK, už tomu rozumím, no. Já když v tom kluzáku nejsem, tak už jenom zadržuju dech a nemám na hlavě tu masku. Ale jakmile ten kluzák řídím, tak tu masku už mám nasazenou. A mě bylo divný, proč se ten můj monitor najednou takhle stmavuje celý. Má to nějaký turbo? Nějaký sprinty? Dobře. OK, tady jsem ve Wolfensteinovi, tady nejsem v žádným Gran Turismo ani Need for Speed, no. Škoda. Tak, a teďka tam. Je! Yeah. Čkej. No, ovládání už jsem si víceméně zvyknul, není to nic těžkýho, zkrátka jenom držet V a myší se takhle otáčet. No jo, jenomže ono mi to připadá, jako kdyby to bylo úplně stuhlý. No, nejde to zrovna moc dobře zatáčet. The section you are in now, it's been out of commission for a long time, but some machinery might still be manually operable. Fakt? Změň polohu turbín. Čkej. Se pomalu otáčí, no tak já mám nastavenou citlivost myši docela nízko, nebo docela málo. Počkat, asi to tady musím trošku zvýšit, jo, protože ono, než se to otočí, tak to budou Vánoce. No, tohle už by mohlo být. Tak, co bych tady měl jako odříznout? Tohle určitě ne. To jsou, ty mříže jsou až moc silný a na tohle to ten můj řezák nestačí. Tohle je celý, je ta turbína, jasně, a ta lopatka, ty vrtule, chybí tady na té straně. A já to budu muset nějak otočit, aby tahle ta mezera byla pod vodou a já bych mohl projet, že jo? Možná. A nebo mám ulomit ještě další tu lopatku, ale to si nejsem jistý, jak bych tohle to přesně chtěl udělat. Trošku mi to připomnělo z Resident Evilu, z toho filmu s Milou Jovovič, no. Poslední kapitola. Jenomže tam ty turbíny vypadaly úplně jinak. Nějaká místnost, tohleto... Tady bych to měl zapnout, ne? Jasně, a až ta mezera, až ta chybějící lopatka bude dole, tak to akorát pustím, že ano. Nic těžkýho. No, to by mohlo být. Tak, plujeme dál. Pak tu máme. Tady máme další turbínu. Jenomže jak dál? Tou asi neprojedu, co? Nebo jo? Počkej. Ale nevypadá to, jako by to byla nějaká cesta, která by mě zavedla dál. Co pak se to tady vůbec třpití? No, hleme se, to je zase ta... Jo, jasně, nabíračka, no tak protože tady Blasko furt žere buchtičky s krémem, tak teďka je úplně celý bez sebe z toho, že si bude moct čím ten tvaroh nabírat. No,
Zlatá nabíračka se hodí. Jenomže kam dál? Já vůbec nevím teď. No teďka jsem tady. Já koukal, že bych mohl bez kluzáku pokračovat tadyhle. Ale to nevím, jestli se k tomu kluzáku ještě někdy dostanu. Protože tunely tam byly zavřený. A fakt nevím. Možná je tam nějaká jinačí cesta. Nějaká úplně jinačí, kterou jsem úplně přehlíd. A nebyl bych to já, kdybych to nepřehlíd. Dobrý, tady jsem 100% nebyl. To bych poznal, i kdybych tu mapu neměl. Ano, doufám. The deep basin was used to regulate overflow. You will have to find a way to reach the platform on the other side. K jaký plošině zase? A jak tohle to vyřeší ten problém, že já nemůžu plout dál? Můžu se dostat ještě tamhle. Počkej, další žebřík. No tak to jo. Sice teda nevím, kam mě tohle to všechno zavede. Počkej, tady něco bylo. Počkej, no tak. Jo, dokument, no tak to nikoho nezajímá. No teď jo, já ten mechanismus hledám. Jenom mě napadlo, jestli ten mechanismus bude v podobě třeba, já nevím, generátoru nebo tak, ale je to zase nějaká páčka. Tak jasně, to by měla být ta regulace té vody. Aha jo, takhle, ta voda víc... Je, pusto! Abych se tady neutopil ještě, ta voda by stoupala tak moc, až bych já se neměl kde nadechnout. Jasně, takže tímhle s tím ta voda stoupla. A měl bych se dostat tamhle. No asi jo. Jenomže to je zase bez kluzáku, tak já nevím. Ale udělám to, teď hned. Ať se to dozvím. Ať se dozvím pravdu. Tak, ať se dozvím pravdu pravdoucí, protože osud je matoucí. Jo, dobře, dobře, dobře. Jsem rád, že mi takhle někdo radí. Berlínské katabomby. No to už je ono, jenomže dole je nějaký. Yeah. Tak tohle z toho se budu snažit úplně vyvarovat, jo. Že tady je nějaký vykřičník a ono to ukazuje na tu minu nebo bombu nebo... Já nevím, párkrát jsem tohle viděl, možná... Ale jenom ve videohrách. A možná i v Hledá se Nemo, tam to taky bylo, ty bomby na tom řetězu zavěšený, no. Tak, to bychom měli jednu. Dál se dostanu tudyhle. Jo, vypadá to, že jo. Tak, jsem si zaplaval. Jaká byla voda? Sametová. Ups, už je zamčeno tady. Vy tady sem nikdo nechodí, tak před kým to jako zamykáte? To je hrozný tohle. Koho zajímá, co za těma dveřma je? No mě ne, ale zajímá mě, kudy vede cesta dál a takhle. Po případě, kdybych se někde zašprajc. Aha, jo, tady. Ale nečekal jsem, že já tu pokladnici budu muset hledat s takovýmhle stylem. No. Nečekal jsem, že tu pokladnici budu hledat asi nějak takhle, že nejdřív budu muset hledat cestu dál. Nejdřív budu muset hledat tohle a tamhle to a tuhle páčku a tuhle mechanismus, až teprve se dostanu k pokladnici. Tak, kde jsem teďka? Fuj. Dobře, dobře, kde teď vůbec jsem? Ty katabomby, to je celý jakový divný.
Mně to vůbec jako katabomby nepřijde. Jo. Tak to jo. Vypadá to, že kluzák už nebudu potřebovat, no. Tak počkej, tohle to zase... Cože? Jo takhle, já měl za to, že to budeme muset zkratovat. Small arms, artillery shells, torpedoes and such for distribution to the Nazi war machine. You will steal this train. Small arms we can use to strengthen our fighters, but the real target is securing the torpedo delivery. This will allow you to board and seize control of a Nazi U-boat. But first things first, steal the train. Rozumím, Áňo. Locate the train and drive it to the abandoned underground train station north of there. Our people will be waiting for you at the station. Rozumím, rozumím, ty jo. Ona mi normálně radí líp než kdyby tam seděl za tím kompem nějaký chlap. Že chlap by to asi nedokázal takhle odříkat. No jo. Já nevím. Tak jo, ukrást vlák, no. Žádný problém. Pokud tam nebude strojvůdce nebo někdo, kdo by ten vlak hlídal, tak by to neměl být problém. Čekat, tak tohle to ještě zase vyřízneme, tentokrát jsem na to nezapomněl, abych si to přepnul. No jenom, že v tom vůbec nic není. To je poprvé, co jsem vyříznul bednu, ve který se nic nenacházelo. A tohle taky. Tak, to by mohlo být. Ty díry dělám až moc velký, než by bylo potřeba, já vím, ale tak jako... Co už, je to jenom plot? Můžu si tady i něco nakreslit, hele. Čekej. Nevím, co bych tam nakreslil, já nemám vkus, ani představivost, ani talent. Já viděl, že ten vlak jel tamhle, ale nevím, nebo to... Jo. Ten vlak jel touhle s tou stranou, ale já nevím, jestli to už je přesně tenhle ten vlak, nebo jestli to je nějaký jinačí. Že tady je víc kolejí a já doufám, že ten vlak poznám, no. A hele, další stealth pasáž. Jenomže na to nemám úplně přesně vybavení. No nebo víceméně mám? Jako nůž, pistolka, co více přát? No dobře. Mám všechno, co by bylo potřeba. Já jsem tady ještě nenašel nějakou primární zbraň, která by měla tlumič. To nic takového tady zatím nebylo, pokud se nepletu. Tak oni jsou tam. No, já vždycky zmáčknu ten pravej, to pravý myšítko, jako když chci na něco ukázat, ale já si neuvědomuju, že on ten už takhle zvedne. Oni jsou tamhle, viděl jsem tam někoho a nějaký kroky. Ale kde ten vlak přesně je? Tady je tolik kolejí, že já vůbec nevím. A i když tady ty koleje jsou, tak já předpokládám, že ty koleje by mě k němu zavedly. No ale i když tady jsou, tak vůbec nevím. Jo, tamhle, tam stojí ty vagóny, nebo co to je. To by mohlo být ono. Tohle. Jasně. To bude ono, no nevypadá to. A tohle to budou ty zbraně, o kterých Áňa mluvila, že jo? No jo, na tu dálku se to nedá vůbec poznat. Tak, nevýhoda je, že se nemůžu pod tím vlakem... O, můžu se pod tím vlakem schovávat. No dobře, už jsem se bál, že to je moc malý na mě. Je. Sakra, kdybych to hrál možná za tmy, tak bych na to líp viděl asi, nebo... No to jsem já, jen pojď blíž. No neboj se. A to by mohlo být. Já bych spíš potřeboval nějaký zdroj odlákání, nebo tak. To tady bohužel nejde, můžu maximálně sekat do bedny. Ale víte co, i to by se dalo. Jenomže to podle mě není úplně ideální.
spíš by mi přišlo praktičtější, to taky dneska už to v těch hrách moc nebejvá, že je tam nějaká stealth pasáž a máte možnost třeba zaťukat do stěny, abyste přilákali pozornost. No, to taky v těch hrách vůbec nebejvá, jo. To je prostě hrozný. Nebo já nevím, zapískat, udělat nějaký hluk, ale tím, že uděláte hluk jenom takhle, neprakticky, tím, že do toho sekáte, tak ne, nic extra. A já mám smysl pro detail. Já vím, je to jenom detail, ale já ten smysl pro detail ve videoherním světě mám docela velký. Nevím, jestli i v reálu. To už se neodvážím říct. Já nemám ani ty házecí nože, teď by se mi fakt hodili. Hele, tamhle jeden. Doufám, že to teďka nepokazím. Nejvíc bych si přál, aby... Ne, neotočí se. Nejvíc bych si přál, aby ten stealth mi vyšel hnedka na první pokus. Dobře, hodili by se mi ty vrhací nože, no. Bohužel, když je potřebuju, tak vždycky nejsou. A nemyslím si, že by se našli v nějaký tý bedně, která tady bude někde na skladě mezi těma zbraněma nebo tak. A poblach, sakra. A jak to, že mě viděl? Já čekal spíš zleva nebo zprava, ale že by mě viděl jako táme naproti. Aha, tak vy tady máte úplně všechno, no dobře. Dáme to ještě jednou, jo? Tohle to bych chtěl udělat stealth, protože... Stealth pasáž už jsme nějakou dobu neměli ve Wolfensteinovi a já si myslím, že je to i celkem škoda. Kdybych samozřejmě tu stealth pasáž jen tak propásnul tím, že bych se nechal prozradit hned na začátku. Tak ještě jednou teda. Musím zdůraznit to, že ty bedny si vyberu až nakonec. Ty bedny mi nikam neutečou. Tamhle jeden. Dobrý, to by bylo. Doufám, že si ho nikdo nevšimne do té doby, než odkrágluju všechny tady. Jo, dostal to? Jo. Ono to nejde moc vidět, no, tak jako kdybych to hrál v noci nebo ve tmě, tak bych na to asi líp viděl, když jsou tady ty tmavé místnosti. Ale já nečekal, že dnešní epizoda bude takhle tmavá. Mně to přijde jako kdybych hrál normálně Metro 2033. Se musím jenom poškrábat, moment. A kde jsou další ale? Úplně nejlepší by bylo, kdyby tady byl kompas nebo nějaká mapa, která by mi ukazovala, kde ty nepřátelé jsou. No jo, ale tady nic takovýho není. Tady není ani kompas, který ukazuje sever. To už do toho moc tahám Call of Duty, co? No jo, no tak já jsem byl dřív Call of Duty hráč a tím, že tam byla mapa, minimapa nebo kompas, tak to u mě byla taková tradice. A tím, že hraju Wolfenstein, tak mi to přijde úplně jiný než tamto, ale to je něco, co už jsem, říkal. Ale rád se o tom zmíním ještě jednou, protože je lepší se o tom... Čkej. Nevím, jestli už jsem se o tom zmíňoval, no, tak... jsem si řekl, že je lepší se o tom zmínit teď, než vůbec, no. Ale asi je to všechno. Ne, není, to by ten signál nahoře vpravo zmizel. Takže tady ještě... počítá se pes? Ten pes je možná poslední, který tam spí. Ale to já nemůžu vědět, jestli se ten pes do toho taky počítá. Jasně, to udělám až nakonec. Je! Kdo se tady vzal? Oni na to nemysli. A do hajzlu, on bude štěkat pes, ale to je v pohodě, ten by neměl... To hra neuzná jako... jako selhání v tom stealth, že jo? V tom stealthu. Je, dobrý. Ale slyšel jsem ho, jak štěkal. Asi se mi to zdálo. Co udělám tímhle? Tím otevřu nějakou... dobře, otevřu bránu, ale že bych přilákal zrovna tohodle? Pusto, pusto. Jsem si říkal, proč se toho pořád držím, když už je to stejně otevřený. Haha. Dlouho jsme se neviděli, co? To
To škoda, že si nemůžu vzít přesně to, co, to, to, z čeho on střílí. To ani nevím vůbec, co to je. Tu bude něco jak ten můj laser, který já používám na to vyříznutí, co? Tak zkusíme to takhle, jo. Nevím, proč se ke mně otáčel zády, teď já jsem tady. Dobrý, to by bylo. Doby to. Baterky z ovladače máme v laserové pušce už nabitý. Je, on má přímo tohle. A koukám, že to má nějaký kulatý zásobník či co. Nebo ne úplně zásobník, tak ono to střílí laser, tak asi něco podobného. To? Ono to i pro... Hustý. Tak s tímhle s tím by... By ty bedny byly otevřený. Jedna radost. To je super, aspoň můžu otvírat bedny takhle na dálku, jenom škoda, že to je až moc těžký a nikomu se nechce tahat to pořád u sebe. Může se dobít i tohle? Může. Já myslel, že je to jenom spíš taková jednohubka, že jakmile dojde munice, tak už se to prostě zahodí a nic jiného nezbývá. Ale koukám, že se to dá i dobíjet. Tady tvůrci mě vůbec nenutí, abych to zahodil a pokračoval dál bez toho, i když se mi nechce, ale tady dokonce vývojáři nabízí to, aby hráč s tím střílel. Akorát problém je v tom, že je to moc velký. Ale vůbec mě tady nenutí, abych to zahodil a nepoužíval to, no dobře. Čeká, teď to musím zahodit jenom proto, abych na to vyskočil. Aha, já na to nevyskočím ani tak, no blasko, tak ty si prděla. Stejně v té bedně nic není. Granát, to by bylo. Ještě něco, tady. Ale nebudu na tom šetřit, stejně si to můžeme dobít zpátky. Potom taky nic. To je poprvé, co se setkávám s bednama, ve kterých nic není. Vždycky, když jsem zničil nebo vyříznul nějakou takovouhle bednu, tak vždycky se v ní něco válelo. Nikdy se mi nestávalo to, aby ta bedna byla prázdná. No a teďka, taková velká změna, že jenom v některých se něco nachází a v některých ne. Teď už to zahodím. Nebo počkat, já mám jet vlakem, ne? No tak já si to dám do vlaku, jestli můžu. Kdo ví, třeba tam bude nějaká cutscéna a po té cutscéně už to zmizí. To se taky nabízí. Taky prázdná. No dobře, hele, ne, už to nebudeme protahovat. Dáme tohle a jedem. Výhybky, co to je? Oni jsou špatně nastavený koleje. To jsem si mohl myslet. Oni nechtějí, abych s tím vlakem jen tak odjel, co? Takže v kontrolní místnosti budu muset ty koleje nasměrovat tak, abych mohl pokračovat. No dobře. To jsem si mohl myslet. Mě to napadlo, že budu muset nějak hejbat s kolejema, abych mohl jet dál. Ještě tady jsem nevybral. Co to? Z toho vypadlo nějaký mlíko, to já nechci. Mlíko by mi teklo po bradě. To vypadá, jako by to byl nějaký sklad podle těch beden. Na první pohled, to se zavírá. Dobře. Všecko to rozbijeme. A půjdeme se podívat do kontrolní místnosti. Samý konzervy, to nechci. Ale já bych si docela konzervu s ananasem, nebo s jahodama, malinama a takhle, něco jako kompot. Jo, to bych si dal. Kdybych možná neměl afty v puse. Což je něco, co teď mám, no. Pro ty, kdo nezná, co je aft, někdo to má, někdo ne. Je to individuální, je to něco jako opar. Akorát s tím rozdílem, že to není venku, ale je to vevnitř, v té puse. Nejčastěji na rtech zevnitř. A málo kdy, nebo... Tvoří se mi to často, no. Je to individuální, nevím přesně proč. Cukr asi, nebo takhle. Ale...
tvoří se to často. Málo komu se to stane zrovna i na jazyku, že se to vytvoří, to je pak hrozný. Někdy na horním rtu, někdy na dolním, ale nejčastěji se mi stává to, že se to tvoří na úplně stejném místě. Dole vpravu na rtu. Nevím, jak je to možný, vždycky se mi to vytvoří na úplně stejném místě. Tak z začátku jsem si říkal, tak to je asi náhoda. Ne, ono se mi to furt stává na jednom místě, tak to je pak něco jiného. Ale opar to jsem nikdy neměl, to... Jsem rád, že ani neznám tu bolest. Jo? To jsem vyřešil akorát jedním čudlíkem, já čekal, že budu muset manipulovat s více čudlíkama, ale že to... No, jasně, máme návštěvu. Ale asi jsme to ještě úplně nevyřešili, protože já potřebuji hejbat s kolejem a pochybuju, že takhle už by to bylo hotový. Tak, po tady tomu se úplně rozletí na cucky. Se divím, že i ten velký. Přestože ten velký je. Už nemám tu energii. Přestože ten velký, ten má na sobě víc armoru, než krve, který má v sobě. Tu si úplně připadám jako nějaký tank tady. Tak, je! Moje životy mě zklamaly, vůbec jsem se na ně nedíval. Tak jsem zpátky, bando, jsem tady musel jenom něco vyřídit. Protože někdo přišel samozřejmě, tak se museli vyřídit to, aby sem teďka nikdo nechodil a takhle. Protože já tady něco nahrávám. No tak jako, pro mě to někdy i štve, no tak a koho zase ne. Já tady jde o to, že tady snaží člověk třeba něco natáčet a často to bývá to, že když někdo ve vedlejší místnosti natáčí něco, kde mluví a do toho má pocit, že ho někdo slyší, tak je z toho takový nesvůj. No a to je něco, co se stává u mě. Už třeba rodiče jsou vedle. Když brácha je vedle, nebo v chodbě, nebo takhle, tak já jsem z toho takovej nesvůj, no. To se stává. To mívá skoro každý youtuber, bych si dovolil říct. Jenomže já jsem znova skapal tady. Tak. Jdeme na to, teď doufám, že nechcípnu. Tohle už by měl být poslední, ten tankonácek, nebo jak mu mám říkat. Jasně, jasně. Je to všechno? Já jsem tady nad tím strávil asi 40 minut. Já jsem se nemohl prostě pohnout dál. Ne, že by jich tady bylo nějak hodně. No asi 10, ale největší problémy dělali právě tady ty velký. Do těch jsem vystřílel asi... Bando, říkám vám, nejmíň 10 zásobníků z tady těch útočných pušek a pořád ještě neměli dost. Zkoušel jsem úplně všechno, co se dalo. Tak, už konečně ukradneme vlak po té hodince. Ještě ne, počkej, já si tady potřebuji vyříznout ty bedny. Jo, to už jsou, no kašlu na to, už nastoupíme, já už se chci konečně pohnout dál, protože tady v tom jsem byl uvězněný takovou dobu. Clean? Anyone following you? No. New? What do you mean new? Yes? I have a friendly face. Delivers to the Nebeliat. Alles in Ordnung, Horst? Du, nimm nicht so viele Kissen, sonst merken die, dass etwas nicht stimmt. Ja, ja. They supply the torpedoes to all the Nazi U-boats in Europe. You will hide in the torpedo. Horst will slip it back into main supply. And you will wake up on a U-boat for breakfast time. Once we have a U-boat, we take it to Seth's secret safe keep, yeah? Hey, sailors, get in the way. Bang bang, soda pop. Come on, man. I'll fuck the pig, you just hold the ears. Okay, Carrer Johnny. Get in the torpedo. Once you board the U-boat,
Patch this thing into the communication room and raise the antenna buoy. We need radio contact. The dark dreams seem to fade. Too far out of reach. For now, I just miss the light. No, nápad to není špatnej. Jak se podíváme. A jasně, já jenom otevřu dveře. Tady ty mini ponorce, nebo co to vlastně je. No a už před sebou vidím zase ty grázly. No tak jo. No, každopádně, bando, tohle to by bylo pro dnešní epizodu všechno. Už bych si jako opravdu chtěl dát pauzu. No a hodněkrát jsem tam zafailoval. Asi víckrát, víc než 20krát, ano, dovolím si říct, že ano. No, každopádně, já vám jako vždycky děkuju za pozornost a uslyšíme se zase příště. Zdar.